Čau, dnes lidi, tady je Tuno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes tu máme opět další batch. Dneska pojeme do mý oblíbený hry jak v reálu, tak i na počítači a je to minigolfíči. Takže budeme si ukázat, jak získat čtvrtý batch, aby jsme mohli dostat křídla. Jediné, co budete muset udělat, je jít do této hry, Super Golf, odkaz na tu samotnou hru budete mít dole v popisku, jdeme dovnitř a tam si povíme, co dál. Tak pokud jste ve hře, tak potřebujete zvolit mapu Cyber. Pokud budete mít mapu Cyber, budete moci do té hry, aby jsme mohli získat badge. No a my jsme si zvolili mod, že musíme udělat míň jak 88 ram. I když budete hrát, myslím, jakoby sami, tak to musíte stihnout do 11 minut. A nevím, jestli tam neplatí náhodou těch 88. Ale není tady žádný kolizní systém, takže je to úplně na pohodičku. Takže jenom se soustřeďte, abyste měli míň jak 88 ran, je to 18 jamkovej ten, jamková hra. Si můžete všimnout, jo, jsem tady s nějakým americkým youtuberem, tak doufám, že ho trošku porazím. Tak jo, držte mi palce, jsem bej první. Tak jo lidi, máme tady poslední 18. jamku, tady si to krásně namířím na tu modrou tečičku. Já musím dát pozor, protože je tam díra, ok, tak. A sakra, to neteleportuje až dolů, no nic, tak ještě jeden úder navíc a škoda, mohlo to být na první ránu, ale nevadí. No a teď se podíváme, jak to udělá ten prémiový salát, což je ten amík. Nevím, jestli někdo znáte prémiového saláta, ale nepřijde mi, že je moc dobrý, no. Já vám schválně ukážu, kolikátej jsem byl, kolikátej byl prémiový salát. O 8 úderů, kámo. Jo, musí se ještě trošku učit. Jo, přijď někdy do České republiky. Tak jo lidi, teď máte ten badge a můžete si dojít do té místnosti, tam si to v klidu zadat. Tak jo lidi, to by bylo všechno pro tohle videíčko a budu rád, pokud mě odebíráte, ještě hodíte odběr a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj.